tenisovém areálu proběhl turnaj mladších žáček o Kralupský pohár. První den turnaje jsme se podívali na utkání domácích hráček. Domácí Zuzana Sikelová ve fialovém tričku měla za soupeřku litoměřickou Knapíkovou. Obě bojovaly se střídavými úspěchy. Občas chybovaly při horním podání, ale hrály s velkou snahou a vervou. Lépe umisťované míče Knapíkové a její rozběhání soupeřky vedlo k úspěchu. Zvítězila 2x6:3. Další kralupská hráčka Adéla Sikelová ve fialovém tričku se střetla s Snowbauerovou z Litoměřic. Obě hráčky se postupně dostávaly do tempa. Herní jistotu Sikelové ukázaly její prohozy i returny. Dokázala dát soupeřce i eso. Litoměřická soupeřka měla nejisté podání, občas podávala i spodem. Sikelová dokázala soupeřku rozběhat a zvítězit 6-2 a 6-0. V neděli se hrály finálové zápasy, kam se po vyřazovacích bojích hráčky kvalifikovaly. Z prvního semifinále postoupila Roudnická Krejzová, když porazila Adélu Sikelovou. Ve druhém semifinále zvítězila Fantová z TK Měchenice. Hráčky na třetím místě dostali shodně bronzovou medaili a diplom, který jim předal ředitel turnaje. Ve finálovém utkání svedla zajímavý souboj Krejzová v černém tričku s Fantovou z TK Měchenice. Jejich hra odpovídala umístění v žákovském žebříčku. Delší výměny, přesné prohozy i občas zkrácené hry. Větší herní jistotou působila Krejzová. Fantová byla statečná bojovnice, ale udělala více chyb. Jinak jejich utkání mělo velmi dobrou úroveň, bylo na co se dívat. Závěr utkání patřil Krejzové, která zvítězila 6-2 a 6-0. Vítězka obdržela zlatý pohár, medaili a diplom. Závěr turnaje patřil utkání deblů. Krejzová v černém tričku a Klementová v červeném, obě z Roudnice, se utkali s dvojicí Fantová z TK Měchenice a Adélou Sikelovou v šedém tričku z TK Kralupy. Celá čtveřice hráček se vzepěla k maximálnímu výkonu. Tvrdá podání, dobré lobby, cílené prohozy, to byl tenisový zážitek. Viděli jsme tenisovou chytrost a samozřejmě i některé chyby tenisových elévů. Obě dvojice se dovedly na kurtu dobře prohánět a vytvářet si šance, jak soupeře přelstít. Závěr utkání byl napínavý do samého konce, svědčí o tom skóre 6-3 a 7-6 ve prospěch Krejzové a Klementové. Kralupský pohár poskytl i letos všem účastníkům hezké sportovní zážitky.